Všichni politici nejsou stejní. Nás přišel podpořit pan Foldyna. Taková romská aktivitka z Karlových Varů. Šťastná, že vás vidím. Bože, jsem černější a vy. Ještě mi říkají zkání ty vody, ty černější. Karlo, já vás musím obejmout. Dobré, dobré, čau. Pojďte jít, pojďte. Zdravím. Usívá pokona, dobrý den. Dobrý počkejte, den, já mám pro něho dárek. Moment. A proti? Moment. A konkrétně jste si vybrali co? Moment. Je to proti vládě. Proti je vládě. To proti vládě. Vládě. Oh, takže tohle je pivo, nepasterizovaná jedenáctka, vyloženě pro vás. Jo, vidíte, no. Já teda moc pivo nepiju, aby to nevadí. To vidíte, to je Černochová. Ale to by byl hezký. Ukážu dárek. Ti svoji kačku, krásný, když mi přidáš na stíhačku. Ježišmarja. Ej, pozor ten. Ježko, izraky. Dobrý den, pane Budáník. Já vás přišel pozdravit, protože, jak mi říkali, hele, před úřadem vlády, před úřadem české vlády, byla tady nějaká ukrajinská vláda, jak se mi no, říkali, před úřadem ukrajinské vlády, ale před úřadem vlády české protestují lidi. A já říkám, tak já tam jdu, protože protestuju proti vládě, to nás vlastně všechny spojuje. Tahle vláda rozdělila Českou republiku na svině, jak říká ten protomediální komunici, pan Foldyn. Já jsem Foldyn a on je Foldyn, a to je... Každý jsme jiný, ale on je chytrej, ten pan Foldyn, a dělá tu práci, že jo. Dělají dobře, protože se mu to daří, vytvořili mu podmínky, média říkají vlastně to, co říká on. Takže jsme tady, přátelé, takhle to vypadalo v 50. letech. Když nastoupila totalita, tak prostě média mluvili stejně. Mluvili hanebně, jako dneska třeba mluví hanebně o slovenském premiérovi Ficovi. Takhle se vyjadřovaly média v 50. letech. Kdo dočetl Mjačkovy reportáže, Mjačkovy opožděné reportáže, tak tam najde celou řadu velmi podobných aktivit, které se odehrály v těch 50. letech, kdy ta totalita začala, tady ona nastupuje. Ona má lidskou tvář, ona není taková, jako byla ta minula. Oni si začali vytvářet tu liberálně demokratickou totalitu s lidskou tváří. My jsme zažili, celá řada z nás, lidovou demokracii. A taková demokracie na půlku. My jsme však nikdo nezažili tu demokracii. Protože po té lidové demokracii přišla teďko ta liberální demokracie, která zpochybňuje všechny tradiční hodnoty a ostatním lidem zakazuje zpochybňovat jejich zpochybňování. A takhle nastupují totality. Dneska vlastně trest... Já vím, že jsou to někdy velmi kontroverzní názory, ale zavírat lidi na 5 let, dávat jim bány na těch mediálních sítích. Víte, demokracie je o souboji slov, ne souboji lidí s kriminálem. A oni vlastně ten souboj slov začali popírat. Takže jsme se dostali tam, kde jsme byli. Bohužel ta stávající cenzura je mnohem dokonalejší, sofistikovanější. A co je paradoxní, je to za naše prachy. Oni z peněz daňových poplatníků platí různý nadace, které kontrolují sociální sítě, které vás posílají, které to udávají a tak dále. A pak se člověk, víte, svoboda slova, tak jako je v Americe. V Americe prostě, ať si o tom myslíme, co myslíme, prostě má každý právo říct svůj názor a nese si odpovědnost za ten svůj názor. Politik by měl nést taky odpovědnost za svůj názor a za to, co dělá. Helejte, myslíte, že Piráti nesou odpovědnost za to, že zmrvili stavební řízení, že zavinili propad stavebního řízení, že nás to stojí miliardy a oni dřepy v parlamentu, mají tam místo, jsou 4, každý kromě jednoho mají přednostní právo a tomu se říká demokracie. To znamená, ti chytří s prachama dokážou oblbnout ty druhý, kteří nejsou tak chytří, nemají ty prachy, a tomu se říká ta demokracie, vítězství většiny nad menšinou. To znamená,
On je to takový vočurání, ty většiny, protože vlastně ty média, no teďko dali tomu panu Dvořákovi medaily, no, že jo, za Českou televizi. No. Česká televize, to je taková hamba toho informačního servisu. Oni mě neříkají jenom to, co se stalo, oni mě říkají, co si o tom mám myslet. Na to já už jim kašlu, za to já jim ty prachy neposlal. A teďko projednáme zákon, kterým se budou rozšiřovat poplatky na další lidi a ty poplatky se zvětší. Já vím, že 15 korun není mnoho, ale proč já bych měl dávat 15 korun za to, že mi ukážou dojatýho vrtchýho? Přesně tak! Takže, hele, musím se vrátit do té sněmovny, abych něco nepropásl. Hele, úspěch vám přeju a všechny vás zdravím. Děkuji. Já jsem skromnej. Janoušku, udělal bych se s náma, prosím, jednu rychlou společnost. Jednu rychlou společnost. Já vím, já teď potřebuji chytit, jo, abych si s tím udělal fotku. Ani ne, už jsem zálečil.